Barbie Live Show. Ahoj, vítejte u dalšího dílu vašeho oblíbeného pořadu. Je tady Barbie Live Show. Na co se dnes můžeme společně těšit? Dnes se podíváme do světa fantazie. Do světa divadla, filmu a pohádek. Do kouzelné výtvarné dílny, kde vznikají překrásné filmové a divadelní kostýmy. Podíváme se do kostymérny, do té s velkým K, za kostýmní výtvarnicí Dominikou Mihle. Ale než se tam spolu s Tomem vydáme, podíváme se na to, jakou roli hrají kostýmy v mém světě. Ohlédněme se teď za těmi nejoblíbenějšími. Šaty sněhové princezny. Tenhle kostým opravdu zbožňuji. Šaty, které se proměňují jako kouzlem. Uchvatné, co myslíte? Nebo šaty létající víly s opravdovými křídly. Vypadám v nich jako skutečná víla z pohádky. No a tenhle kostým, ten byl neuvěřitelný. Šaty, které vás promění z princezny na mořskou panu. Tolik báječných vzpomínek. Trefila jsem se se svým výběrem do vašeho vkusu? Nebo máte oblíbený jiný kostým? A který máte doma vy? Napište mi do komentářů nebo mi pošlete fotku. Jak ovšem takové kostýmy vznikají a kdo za jejich vznikem stojí? To společně zjistíme již za malý okamžik. Za chvilinku jsem zpátky, hned po reklamní pauze. Barbie duhová mořská pana. Fantasticky duhová. Každá voda její vlasy rozezáří do sité krásy. Pod vodou krásnější, v barvách jasnějších. A stále mění barvy. Barbie duhová mořská pana. Splněný sen z říše fantazie. Můžeš být, kým chceš. A jsme zpět. Nyní již čekáme na spojení s Tomem, který je právě teď u Dominiky Mihle v její kouzelné kostymérně. Ahoj Tome, ráda tě vidím. Ahoj Barbie, díky za slovo, čau z děti. Jak už říkala Barbie, jsem v kostymérně a tato milá dáma, která stojí vedle mě, je Dominika Mihle. Ahoj Domčo. Ahoj Tome, vítám tě u nás. Domčo, na začátek jedna záludná otázka. Mohla bys nám trošku představit svoji práci a provést nás svým královstvím? Tak právě se nacházíme v kostymérně a zde nás navštěvují lidé, když chtějí nebo potřebují být na chvíli někým jiným. A ať už se jedná o pohádkové bytosti nebo jenom chtějí pomocí oděvu přenést do určitého časového období jiného, tak my vlastně z našich kostýmů jim s těmito přeměnami pomáháme. K téhle práci jsem se prostě dostala běžným života během, protože moje maminka vlastnila krámek s látkami a já jsem každý volný čas trávila tam a pomáhala jí a skrze tento krám jsem se vlastně naučila rozeznávat všechny druhy materiálu. No a do krámu s látkama velmi často chodí výtvarníci a módní návrháři a já jsem se skrze tyhle návštěvy vlastně seznámila s těma lidma. A jak jsem jim koukala pod ruce, tak jsem postupem času začala zjišťovat, že se úplně přirozeně orientuju i v dobových a historických kostýmech a módě. To je super, ale já o tobě vím, že ty jsi studovala úplně něco jiného. Tak já jsem celý život, nebo dětský život, trávila u dědy v dílně. Holky běhaly po zahradě a pomáhaly babičce nahoře matlat knedlíky a já jsem se prostě těšila na prázdniny k dědovi, na vůni železa a dřeva dole v jeho dílničce. Zamilovala jsem si tu techniku natolik, že jsem pak ano, šla studovat i střední školu strojírenskou a vystudovala jsem ČVUT, jsem výrobní inženýr. Ano. Domčo, když tak spolu povídáme, mohla bys nám popsat, jak probíhá tvorba nového kostýmu? Přijde za mnou klient a buď má sám nějaký inspirační obrázky, jak by to mělo vypadat, anebo já návrh vytvářím rukou, maluju malbu. A s tímto návrhem jdeme do buď zase opět spolu, nebo to klient nechává pouze na mě a obíhá se výběr materiálu. A na základě toho, když už pak víme, z čeho ten daný kostým budeme vyrábět, tak se vlastně dělá kalkulace. Pozvou se lidi, oměří se vlastně ten člověk, na kterého to má být a zadává se to do výroby. Tak to je super, no a když ty kostýmy maluješ, můžeš nám ukázat nějaké skici kostýmů, které jsi navrhovala přímo ty? No jasně, pojďme na to. Jaký projekt nebo práce pro tebe byla největší výzvou a sáhla jsi někdy
tak říkajíc na dno? Tak já se snažím na dno nesahat, protože člověk, když spanikaří, tak ve výsledku nadělá mnohem víc chyb, než když se snaží zachovat chladnou hlavu. To je super, myslím, že dobrá rada i pro děti. A pojďme ke kostýmům. Nějaký tvůj nejoblíbenější kostým, který jsi tvořila? Já si nesmírně užívám, když můžu tvořit kostým nějakého zvířátka. Domě, že než skončíme, neodolám, musím se zeptat, mohl bych si nějaký ten kostým nebo třeba i víc kostýmů, které máš ráda vyzkoušet? No určitě, pojď se podívat, co tu máme. Dominiko, mohla bys nakonec poradit dětem, kterým se tvoje práce líbí, co mají udělat pro to, aby jednou mohli navrhovat a šít stejně krásné kostýmy jako ty? Tak já bych dětem poradila jenom jednu věc, ať se v životě vůbec ničeho nebojí, ať přijímají výzvy a ať mají chuť zkusit cokoliv je napadne. Domčo, přejeme ti do budoucna hodně krásných filmů, úspěšných divadelních představení a moc děkuji za tvůj čas a ukázku tvé práce. Já děkuji za návštěvu, mějte se hezky, ahoj. No a já vracím slovo zpátky do studia Barbie. Díky, Tome. Tak tohle bylo něco. Dominika má vážně nádhernou práci. Ale i ona potvrzuje moje oblíbené životní motto. Každý může být, kým chce, jen proto musí něco udělat. Dominika je úžasným příkladem ženy, nebo chcete-li dívky, která si šla za svým snem a dokázala ho změnit na skutečnost. Důležité je si věřit a pracovat na sobě. Než vyrostete a stanete se jako Dominika kostýmní výtvarnicí, můžete si spolu se mnou na ní hrát. Princezny, víly, mořské pany, panenky s duhovými vlasy, s vlasy, co mění barvu a dokonce i duhoví jednorožci, vlastně všichni z kouzelného světa Dreamtopie, vám budou inspirací i kamarády při cestě za vaším snem. Posílejte mi své návrhy kostýmů nebo fotky toho, jaké kostýmy jste sami nebo třeba s maminkou ušili a vyrobili. Já a celý tým, který pro vás tento pořad připravuje, se už na vaše práce moc těšíme. Vaše názory a nápady jsou totiž pro nás to nejdůležitější. A to už je pro dnešek všechno. Loučíme se s Tomem a společně se budeme těšit na další díl naší show. Tak nezapomeňte, klikněte na odebírat náš kanál, ať vám nic neunikne. Ahoj!